Proč to dělám? Protože tu žijí moje děti. Na kandidátce jsem vlastně kvůli škole. Chtěl bych, aby na radnici měli lepšího partnera. Chci, aby Lipčice byly lépe připraveny na změny, které se dají očekávat. V lipčickém zastupitelstvu podpořím stavbu cyklostezky do Řeže a vznik sportovní haly. Budu se věnovat podpoře naší pečovatelské služby, lidem, kteří pečují o své blízké a ostatním, kteří se ocitnou v nouzi. Zajistím rekonstrukci dětských hřišť, aby byla bezpečná, a prosadím stavbu nového hřiště pro starší děti u nás v Lipčicích. Já chci, aby město rozumně investovalo do svého rozvoje a aby přitom aktivně využívalo dotační příležitosti. Zasadím se o to, aby lipčické děti měly ve svém bydlišti kvalitní školu, do které budou rády chodit. Sport je moje téma do zastupitelstva. Cyklostezka, sportovní hala, bike a skatepark pro děti, fungující areál koupaliště. Na tom budu pracovat. Při plánovaném rozšíření mateřské školy se budu zasazovat o to, aby její realizace mohla proběhnout v Letkách. S námi ve vedení města nenarazíte v této budově na zavřené dveře. Víme, že budeme řešit mnoho problémů, třeba chybějící lékařské ordinace nebo drahé energie. Ale budeme vám vždy naslouchat a vždy budeme rozhodovat zájmu všech občanů Lipčic. Budu tady pro vás, zasloužíte si fungující město.